Dobrý den, vítejte. Dobrý den, děkuji. Ujměte místo pro hosta. Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu Kapitola. Dnes s hostem Janem Skopečkem, poslancem ODS a zároveň ekonomickým expertem strany. Dobrý den, děkuji, že jste dorazil. Dobrý den, děkuji za pozvání. Když se bavíme o ekonomice, myslím, že nemůže na začátek nezaznít jedno číslo. To číslo je 500 miliard, půl bilionu korun, plánovaný schodek státního rozpočtu. Je to taková astronomická cifra, je vůbec ten rozpočet udržitelný, pokud už tam plánujeme takovéto deficity, které se ještě, jak všichni přiznávají, nejspíš budou zvyšovat? Ten schodek nebo to číslo je astronomické a vlastně je tak obří, že běžná veřejnost, která neleží v ekonomických teoriích a ekonomických číslech, datech, tak podle mého názoru už jako nemůže vůbec přemýšlet, jestli 300 je moc nebo 500 a už v tom asi nevidí úplný rozdíl, ale ten rozdíl v tom samozřejmě dramatický. Je to obří deficit. V současné vládě v době koronavirové krize nelze vyčítat to, že se veřejné finance dostávají do deficitu, zkrátka ekonomika padá historicky na nejnižší dno, takže je zřejmé, že se to projeví ve veřejných financích. Na straně druhé, když vidíme, že ke konci srpna byl deficit aktuální něco přes 200 miliard, tak je vidět to, co jsme říkali, když se ta třetí novela, která deficit zvyšovala na 500 miliard, projednávala, jak jsme velmi kritizovali, že to je číslo opravdu nafouknuté, že to je číslo, ve kterém si i vláda současná dělá jakousi vatu pro mimořádné výdaje a ty mimořádné předvolební výdaje se ukázaly velmi rychle. Takže ano, ten 500 miliardový deficit je opravdu obří. Je to vlastně zapomenutí a uhnutí z cesty poměrně rozumné, vždycky takový konzervativnější rozpočtový politiky, která byla pro Českou republiku od dob Aloise Rašína charakteristická i přes ty vlády sociální demokracie, které začaly masově deficitní rozpočty sekat každým rokem, ale toto je opravdu odbočení z toho trendu. Na jaké výši by ten deficit měl se tak pohybovat, protože shodneme se tedy na tom, že asi v současné době ten propad je nevyhnutelný. A kdyby to mělo být tedy podle návrhu třeba toho, co by si přála Občanská demokratická strana, jakožto strana pravicová, rozpočtově odpovědná, kdyby tak měl být ten strop, ke kterému by měli ti politici, vláda, by měli směřovat, aby to bylo tak, že jakože pomůžeme té zemi nějak obnovit ekonomiku, zalepíme tady ty díry, které napáchal koronavirus, ale zároveň pojedeme pak nějakou cestou opět toho udržitelného rozvoje a ne, že se budeme propadat jenom někam hlouběji a hlouběji do hlubin. Tak když vidíme, že ten deficit je 230 miliard ke konci srpnu, tak si myslím, že do toho konce roku by to odpovědná vláda zvládla někde kolem těch 300 miliard. A když by byla zodpovědnější a realizovala úspory, tak by se bezesporu do takového intervalu vešla a žádný 500 miliardový deficit tu nemusel být. Ale znovu říkám, to by na jedné straně muselo znamenat nějaké alespoň elementární úspory, alespoň v provozních výdajích a nějakou snahu zkrátka se podívat i na tu výdajovou stranu rozpočtu. Kdyby se v současné době dali ty úspory v těch výdajových stránkách rozpočtu najít, nebo kde vy vidíte třeba jako něco, na čem opravdu tedy jako tratíme a šlo by to nahned tam nějakou konkrétní částku uspořit? No, tak pokud se bavíme o nějakém krátkém období toho jednoho aktuálního roku, tak ta vláda má samozřejmě zúžený manévrovací prostor, ale minimálně v těch provozních výdajích, což je takové zaklínadlo, které leckdo říká, ale bezesporu každý ministr, každé ministerstvo, každý ústřední orgán státní správy zkrátka v aktuálním roce může ušetřit poměrně významné prostředky. A takže v tom aktuálním roce prostě provozní výdaje každého ministerstva, každý ten minister by mohl říct, kde ušetřit, kde dříve zasínat, kolik papíru méně, nebo si na ně dávat více pozor a tak dále. To jsou takové ty malé věci, které se ale nasčítají a ve finále přináší velké částky. Takže to v tom aktuálním roce opravdu provozní výdaje. V tom nějakém dlouhodobějším horizontu chceme-li nějaké větší úspory, systémovější, tak to samozřejmě znamená nutnost změn právních norem, nutnost změny legislativy a strukturálnější záležitosti.
A pokud bychom se bavili opravdu o dlouhodobé udržitelnosti veřejných financích a to, co dneska zatěžuje veřejné výdaje, tu stranu výdajovou nejvíce, tak jsou to určitě mandatorní výdaje, výdaje mandatorního charakteru, které vláda vždycky musí realizovat, ať se s tou ekonomikou děje cokoliv, respektive ty mandatorní ještě více rostou v dobách krize, to jsou ty výdaje sociálního charakteru, takže pokud by vláda odpovědná chtěla naše veřejné finance vrátit do rovnováhy a udělat to tak, aby byly dlouhodobě udržitelné, tak by bezesporu musela přistoupit k penzijní reformě a ke změnám ve způsobu financování zdravotnictví, respektive ve snaze přinést do toho zdravotnictví více soukromých zdrojů, protože bez toho v souvislosti se stárnutím populace se prostě v rámci veřejných financí nehneme z místa. Když jste nakousil téma stárnutí populace, nějaké ty výdaje důchodovou reformu, zdá se, že spíš vláda jde trošku opačným směrem. Úplně v úvodu jste říkal, že si tvoří vatu i na nějaké předvolební rozdávání. V této souvislosti se nejčastěji mluví o takzvaném rouškovném, což je tedy nějaký jednorázový příspěvek schválený ve výši 5000 korun pro seniory. Zhruba to vychází, co jsem četl, na nějakých 18 miliard, tady tento jednorázový příspěvek. Je to hodně, nebo respektive není to už v těch 500 miliardách, co jste sám správně zmínil, že běžný člověk si nedokáže vůbec představit ten objem peněz. Není to vlastně už svým způsobem jedno, že alespoň takhle si člověk jako řekne, tak někomu jako něco konkrétního dali? Tak ve smyslu toho, jak jsme se bavili, že ta strategie nafouknout ten deficit do obřích 500 miliard, aby podobné výdaje už byly v téměř nerozeznatelné, nebo by si člověk bez ekonomického vzdělání řekl, tak když je 500 miliard schodek, tak to už těch 18 miliard jako se příliš nestane, ale to jsme u toho začátku, že těch 500 miliard je chyba sama o sobě. Samozřejmě, podívejte se, určitě všichni bychom si přáli, aby naši seniori měli vyšší důchody. Asi všichni uznáme, že si naši seniori nežijou některak bezvadně, že ty důchody nejsou takové, jaké by asi si každý senior představil, ale přece jednorázový příspěvek nic neřeší, ten se prostě jednou vydá a v následujících dalších měsících a letech ti důchodci budou mít stále stejně. Bavme se tedy o tom, jestli funguje dobře a je správně nastavený valorizační mechanismus, který automaticky zvyšuje důchody, pokud se zvyšuje inflace a mzda. Pak, jestli funguje dobře, pak jsou takové mimořádné příspěvky nepotřebné, pokud jsou potřebné, tak ale zase není asi správně nastaven ten valorizační mechanismus. Je přece evidentní a ty poslední týdny jsme toho byli svědky, že v otázce těch 5000 vůbec nejde o ty důchodce samotné, že to je pouze a jen prasprostá předvolební korupce a souboj dvou koaličních stran, sociální demokracie a hnutí ANO, které se v jisté chvíli začaly předhánět, kdo více skorumpuje svoji důležitou voličskou skupinu. Takže to není upřímná snaha pomoci seniorům. Je to prasprostá snaha pomoci svým volebním výsledkům. Já bych našim penzistům, a nejenom těm aktuálním, ale těm budoucím, kteří ještě dneska jsou ekonomicky aktivní a do důchodu budou směřovat, tak bych jim přál vládu, která místo podobných jednorázových věcí si sedne, připraví elementární důchodovou nebo koncept důchodové reformy, dá ho na stůl, nechá o něm diskutovat celou politickou reprezentaci a bude se snažit penzijní systém nastavit tak, aby mohly penze růst nikoliv jednorázově, ale na celé období stabilně pro ty důchodce a za druhé zajistit, aby důchody měly zajištění i ty ze strany státu, kteří dneska teprve pracují. To, co dneska dělá vláda, znamená, že pouze snižuje tu udržitelnost penzijního systému, který je založen na tom průběžném financování. To znamená, že dneska ho dnešní důchodce platí dnešní ekonomicky aktivní, kterých bohužel bude ubývat a těch seniorů bude přibývat. Ta rovnice je tak primitivní, tak jednoduchá, že každý ani ekonom nemusí, to ví, že zkrátka ten penzijní systém je neudržitelný a že podobné příspěvky vůbec nic neřeší. Naopak tu udržitelnost posunujou někam blíže. Když se podíváme k dalším nějakým konkrétním krokům, které vláda podniká v ekonomické oblasti, jeden z těch velmi jako výrazných je debata o zrušení superhrubé mzdy, respektive o danění té superhrubé mzdy. Což na jednu stranu je věc, kterou zavedla, no spolu zavedla Občanská demokratická strana, byť tedy taky v době krize a již dlouhodobě usiluje o její zrušení, což tedy bylo vládou podobně jako třeba zrušení té daně z nabytí nemovitosti do nějakou dobu torpédováno, než to vlastně začali vydávat za vlastní návrh.
Jak se k tomu stavíte? Je tady na jednu stranu to, že vlastně vláda opět, stejně jako v tom zmíněném případě té daně z nabytí, konečně tedy dělá něco, co ODS by jako chtěla, aby dělala? Nebo to vnímáte, že jako je to sice záhodno, ale zrovna v téhle z té době to také asi může přinést třeba i více škod než užitku? Já jsem za to rád, že se superhrubá mzda zruší, protože jsem o její smysluplosti nebyl přesvědčen nikdy. Uhum. A to i jako tehdy řadový člen ODS, když její Topolánkova vláda zaváděla. Nutno říci na obhajobu tehdejšího kroku, že dneska je nám vyčítán paradoxně ze strany hnutí ANO, že jsme udělali jakýsi podvod na voliče a zkomplikovali jsme daňový systém. Není to pravda, když se podíváme do té historie a vidíme, jakým způsobem se tehdy zdaňovala mzda, platy, práce, tak zjistíme, že existovalo pět pásem podle toho progresivního zdanění, podle toho, kolik člověk vydělával, tak spadal do jednoho pásma. Tehdy se podařila jedna úžasná věc a ten pozitivní aspekt toho určitě převažoval. A sice, že se tyhle ty pásma zrušily a vznikla skutečně jedna daňová sazba, což bylo evidentní zjednodušení toho složitého zdaňování práce a evidentní posun k jednoduchosti a přehlednosti a posun pozitivním směrem. To, že tehdy existovala jistá koaliční vláda, to, že ekonomická situace nebyla úplně bezvadná, že se přistoupilo k nějakému konceptu superhrubé mzdy, nepovažuji za ideální, ale říkám v tom kontextu, nebylo to ideální, ale určitě pozitivní krok dopředu. To, že s tím dneska přichází hnutí ANO, je trošku úsměvné, dávám to také do souvislosti s blížícími se krajskými a senátními volbami, protože ODS se o zrušení té superhrubé mzdy snaží dlouhodobě, konec konců Nečasova vláda už to schválila, mělo se to, myslím, v roce 2015 zrušit, bylo to v zákoně. Vláda s hnutím ANO tento zákon prostě zrušila. Kdyby nedělala nic, dneska už od roku 2015 superhrubá mzda není. Dobré, Andrej Babiš tehdy jako ministr financí odmítnul zrušit superhrubou mzdu, měl proto tisíce svých důvodů. Občanští demokraté přišli v poslanecké sněmovně s tím návrhem znovu před dvouma lety. Ten návrh leží ve sněmovně. O tom návrhu se hlasovalo. Poslanci hnutí ANO, včetně Andreje Babiše a ministrně financí byly Schillerové, byly proti. Takže už znovu před dvouma lety díky ODS ta superhrubá mzda mohla být zrušena. To, že s tím přichází dneska, je samozřejmě pozdě, je to škoda, mohlo to tu už být déle, ale jako aspoň něco. Zmínil jste, že tam došlo ke zrušení té progrese toho pětistupňového systému. Nicméně teď se hovoří o tom, že by opět nějaká kvazi progrese zavedena byla, že příjmy do nějaké výše, která asi ani není pevně nějak stanovena, by byly daněny 15%, něco nad to 19%. Je to aspoň tedy nějaký, jako, byť asi vy jako občanský demokrat pravicově smýšlející člověk s ekonomickým vzděláním tu progresi nerad vidíte, není to aspoň něco, co třeba do té ekonomiky skutečně dostane peníze od těch bohatších, nebo to skončí takovým tím černomedickým, mysleli jsme to dobře, skončilo to jako vždycky, že to opět jako tedy nějak jako uplatí střední třída, ti bohatí se tomu reálně vyhnou, protože mají třeba příjmy z kapitálu, které se daní úplně jinak. Ještě vás si dovolím trošičku upravit, ta progrese v tom je a zůstane, i kdyby platila jedna sazba 15%. Součástí té daně je takzvaná základní sleva na dani, která se bohužel asi od roku 2008 nemění, čili její relativní výše kvůli inflaci a mzdovému růstu sice klesá, ale stále tam je. Čili ta základní sleva znamená, že i ta rovná daň i s jednou sazbou je stále progresivní daní. Vlastně nic. Tak, přesně tak. Ty nízkopříjmové neplatí, nepostředně příjmoví neplatí nic, pokud uplatní ještě další odpočty na děti a podobné věci. Takže pokud by vláda chtěla zvýšit progresy toho zdanění, tak nejjednodušší cestou je zvýšit tu základní slevu. Já jsem se paradoxně o to pokoušel v poslanecké sněmovně, ještě s kolegou Ferjenčíkem jsme předkládali návrh na zvýšení té základní slevy. Zhodou okolností, byť jsme ho oba připravili separátně, tak jsme došli ke stejnému navýšení, protože jsme se zkrátka dívali, o jaký procentní body narostla kumulovaně inflace od té doby, kdy se ta základní sleva neměnila. I tehdy paradoxně levicové strany, včetně sociální demokracie a komunistů, byly proti, přestože by to z jejich ideového hlediska nemělo být nic nepodpořitelného, protože to zvyšovalo progresivnost toho systému. Já jsem to podával po to, protože to samozřejmě znamenalo snížení daňového břemene. Třeba se tedy dočkáme opět, že se to zařadí na seznam těch návrhů, které nejdřív byly torpédovány a pak s velkou slávou jsou prezentovány jako vlastní. Nicméně,
Když se bavíme o těch daních, nebojíte se toho, že dojde k jejich zvyšování? Protože třeba ministryně Schillerová už otevřeně přiznává, že kupříkladu na ten výpadek těch peněz, který tam bude z toho zrušení superhrubé mzdy, že vlastně neví, kde na to vezme. Sice tedy stále tvrdí, že zvyšování daní nebude. Kolegyně z kabinetu ministryně Maláčová už říká, že vlastně se o tom zvyšování daní uvažovat musí. Můžeme očekávat, že se daně, ať už to bude tedy ta daň z příjmu nebo nějak, nebo daň z přidané hodnoty, že dojde k jejich zvyšování, nebo že budou zavedeny nějaké ty digitální daně, o kterých se mluví, že by se danil velcí jako digitální hráči. Kde vidíte, jako kam, co můžeme očekávat, nebo co může občan očekávat a jeho peněženka hlavně tak tedy? Předně je potřeba říci, že v letošním roce budeme mít nejvyšší daňové břemeno v historii České republiky. V loňském roce jsme měli také jedno z nejvyšších daňových břemen v historii samostatné České republiky. A zkrátka během vlády hnutí ANO sociálních demokratů složená daňová kvota neustále roste až k 37%. Teď uvidíme, teď s tím číslem trošku zamotá i ten propad toho hrubého domácího produktu. Ale zkrátka daňové břemeno během této vlády, během účasti vlády hnutí ANO roste a vláda zatěžuje občany, firmy České republiky stále větším daňovým břemenem. Takže já nevidím příliš prostoru pro to, aby v době historicky nejvyššího daňového břemene měřeno složenou daňovou kvotou jsme ještě zvyšovali daně. Jakkoliv samozřejmě tato vláda k tomu má blízko, takové ty řeči, že daně nezvyšuje, no kolikrát jsme projednávali daňové balíčky, naposled se zvyšovaly spotřební daně na alkohol, cigarety, tabák. Už ještě před krizí vlastně Alena Schillerová avizovala, že přijde další balíček, kde se spotřební daně budou zvyšovat. Takže asi ano, asi to bude jedna z cest, kterou tato vláda bude chtít jít, protože jiné asi prostě nejsou. Jsou, ale to by se musela podívat na tu videovou stranu. Prostě ten rozpočet má dvě strany, příjmovou a výdajovou. Na té výdajové straně by musela říct, tady v uvozovkách šetříme, tady škrtáme. U té příjmové strany je to prostě ve formě zvýšení daní a oni si najdou takovou tu cestu toho, kdy zvýší daně, které člověk úplně necítí a nevidí denodenně a to zvýšení necítí okamžitě a to jsou ty spotřební daně. To je staré pravidlo, že kdo chce zvyšovat daně, aniž by to úplně lidé pocítili, tak zvyšuje ty daně spotřební. Když zkrátka zaplatíte o korunu dražší benzín, tak to nebude vlastně, že neplatíte vyšší daně, ale jestli to zdražil ten pumpař, nebo jestli se zvýšilo DPH, nebo spotřební daň, které dneska tvoří velkou část ceny toho benzínu, stejně tak u cigaret a dalších produktů. Takže toho já se obávám, že to na jedné straně bude vláda v uvozovkách říkat a dělat kroky snižující daně, vyzrušení superhrubé mzdy, zrušení daně z nabytí nemovitostí, čeho si člověk všimne, ale z druhé kapsy to vláda hnutí ANO a ČSSD bude těm lidem vytahovat prostřednictvím vyšších spotřebních daní. A nebo také poplatku. Konec konců součástí toho daňového balíčku jednoho z posledních bylo třeba zvýšení poplatků za vklady do katastru nemovitostí a tak dále. To jsou také částky, které člověk nevydává každý den, ale jestli zaplatíte místo tisícovky dvě při jakékoliv změně, třeba refixaci hypoték a nutnosti dělat nějaké úkony na katastru nemovitostí, tak to jsou poměrně vysoké peníze. Zeptám se tedy, samozřejmě ODS jde s nějakým ekonomickým programem, půjde s ním do voleb příští rok. Nehrozí tady to, že ta vláda tady zanechá v podstatě jako takovou ekonomickou spoušť, že vlastně ani nebude jako v lidských silách té vlády, která by nahradila nějaké, dejme tomu třeba pravicové vlády nebo středopravicové, že by to bylo více takové jako uklízení augiášových chlévů, že by vlastně jste ani nebyli jako schopni jako odprezentovat lidem to, že podívejte, vlastně ono to roste, protože to prostě tak pomalu, že to vlastně překoná tu dobu toho volebního období. Nebojíte se trochu tohohle z toho, nebo lze vůbec sestavit nějaký program obnovy, tak aby byl uskutečnitelný a odprezentovatelný voličům? Tak samozřejmě, že po této vládě bude nastupovat, ať už vznikne jakákoliv vláda, do složitější situace, než kdyby přicházela před touto vládou. Ty výdaje rostoucí, které opravdu enormně roste. Když se podíváte na výdajovou stranu rozpočtu, tak je to opravdu křivka, která roste poměrně strmým způsobem. Vládli v době ekonomického růstu, kdy měli prostor pro to, aby zkrotili tu výdajovou stranu mnohem větší, než budou mít jakékoliv vlády, které přijdou po těch problémech. Uvidíme, jak se ta ekonomika bude rychle rozjíždět. Takže určitě ano. A tu složitou situaci bude mít, ať už jakákoliv vláda poté to přijde. Já doufám, že přijde pravicová vláda, kde ODS bude součástí.
ale každá ta vláda bude mít mnohem menší fiskální prostor, nejenom pro to, aby mohla dělat ty reformy, které jsou potřeba jako penzijní, zdravotní, ale bude mít menší manevrovací prostor i při jakékoliv recesi nebo krizi, ať už jakéhokoliv charakteru. Ať už to bude cyklický výkyv, který prostě k tržní ekonomice patří a je vlastně i svým způsobem ozdravný, nicméně ta vláda na něj chce reagovat nějakým fiskálním impulzem, aby ta ekonomika nepadala úplně dolů. Ať už přijde krize podobná té, která přišla s koronavirem, nepřivolávám ji, ale nemůžeme ji vyloučit, která bude mít znovu dopad do té ekonomiky, tak ta vláda bude mít mnohem menší manévrovací prostor, protože zkrátka v tom rozpočtu bude větší podíl těch mandatorních výdajů, tak jak nám ty důchody stále kontinuálně podílově v tom rozpočtu rostou. A ta vláda bude mít stále menší, z toho velkého balíku peněz bude stále menší balíček na to, co ta vláda se může aktuálně rozhodnout, kam ty peníze poslat, protože ten stále rostoucí větší balík už je předem těmi zákony daný a s tím udělat moc nemůže. Takže i díky této vládě prostě budou ty veřejné finance ve stavu, který znamená menší připravenost na řešení jakýchkoliv ekonomických výkyvů a nedej bože hlubších ekonomických krizí. A opakuje se to, vemte si, že v roce 2008, kdy odstartovala finanční krize ve Spojených státech a přelila se poté i do Evropy, do ekonomické dluhové krize, tak už tehdy jsme měli jedny z nejmenších relativních zadlužení vůči Evropě. Tehdy po tom roce 2008 vyskočilo, přestože Nečasova a Kalouskova vláda dělala poměrně velké úspory, které nám byly vyčítány, nebo premiérovi Nečasovi a ministrovi financí Kalouskovi byly vyčítány. Nicméně i při těch úsporách to veřejné zadlužení narostlo a ani ty roky ekonomického růstu nestačily na to, aby se to dostalo na tu předkrizovou úroveň, myslím, veřejné zadlužení vůči hrubému domácímu produktu, a stejně to bude dneska. Místo 30% veřejného dluhu HDP očekáváme z roku na rok 40% HDP. Vláda si plánuje schválila si sedmileté rozvolnění rozpočtových pravidel, že nemůžeme čekat podobně vysoké schodky i v těch následujících letech a znovu se neklesne to veřejné zadlužení na tu předkrizovou úroveň. A ty krize prostě přicházejí po pár letech a ty veřejné finance budou stále a stále v horším stavu a v horší připravenosti na to té ekonomice pomoci, bohužel. Tak držme si všichni palce, ať to naše ekonomika zvládne. Ještě jednou děkuju mnohokrát, že jste dorazil. Děkuji za rozhovor. Děkuji pěkně. Díky.